Vítám vás u nového videa. Ještě předem bych vám chtěl říct, že vám děkuji za dosažení 20 odběratelů v tak krátkém intervalu vlastně od vydání mého speciálu za 10 odběratelů, což už jsem v té době 11 odběratelů. A děkuji vám, že jsme tak rychle dosáhli těch 20 odběratelů, teď už 21 odběratelů. A chci vám teda oznámit to, co jsem říkal v tom posledním videu, že videa budou vycházet dál, ale méně pravidelně, protože mě teď čekají zkoušky na přijímací zkoušky na Gimple. Takže to je tak jenom na úvod a teď už k videu. V dnešním videu si ukážeme dva typy elektromotorů a ukážeme si, jak sestrojit vlastně ty elektromotory. Ten jeden typ je na výrobu trošku náročnější, ale na materiál je lehčí. A ten druhý typ vám asi zabere se stroje tak minutu maximálně, ale potřebujete na to speciální magnety, jinak vám to bez toho nebude fungovat. Teď vám tedy ukážu první typ elektromotoru, který je na výrobu o něco složitější, mě osobně zabralo se tak 3 hodiny, ale na materiály je zase jednodušší. Budete na to potřebovat 9V plochou baterii, poté cívku z eloxovaného drátu, hned potom vysvětlím, co to je eloxovaný drát. A pak budete potřebovat nějaký kabely, nějaký vodiče, kterýma spojíte tu cívku s tím, s tou baterkou. A samozřejmě magnet. Já to mám ve verzi s neodymovým magnetem, ale může se to udělat i ve verzi s normálním magnetem, který běžně máte asi doma. A taky to funguje, ale já jsem si zrovna ten normální nesehnal, takže mám ten neodymový, který je víceméně jenom silnější, ale jinak to má úplně stejné účinky. Jestli chodíte do 9. ročníku nebo ještě vejš třeba na gymnázium, tak už víte, že elektromotor se skládá z dvou hlavních částí, statoru a rotoru. Stator je v našem případě ten neodymový magnet a rotor je v našem případě ta cívka. Poté samozřejmě nějaký zdroj napětí, což je ta 9V plochá baterie. Tak ještě k tomu, co je to ten eloxovaný drát. Eloxovaný drát je vlastně drát, který má bužírku, což znamená nějakou ochranu, v tomhle případě lak, ale je to speciální lak, pružnej lak. Když ten kabel potom vlastně musíte vohnout do té cívky, tak ten lak nepopraská. Když to, kdybyste to namočili do normálního laku, který asi máte doma, tak jako když chcete nalakovat nějaký nábytek, tak to pak vohnete a ten drát popraská. A zase to nemůžete nechat bez té bužírky, bez té ochrany, protože potom vlastně ten elektrický proud by tam zkratoval, protože by přeskakovaly skry mezi těma mezerama u té cívky. Takže to musí být něčím potažený, nejlépe ten eloxovaným drátem, aby ten proud šel přímo v tom kabelu a pak ten proud neskratoval mezi těma mezerama v té cívce. Takže tady můžete vidět ten elektromotor s tou cívkou, co jsem vám teď popisoval. Můžete zde vidět tu plochou baterii, jakožto 9V zdroj napětí. Zde je ta cívka, jakožto rotor. A zde neodymový magnet, což je ten stator. A ta cívka musí být teda z toho eloxovaného drátu, jak jsem již říkal. A na konci musí být, na konci těch drátů, musí být zbroušený ten lak, protože jinak by se tam nepřenášel ten elektrický proud. Musí to být zbroušené v místech, kde jsou ty měděné stojánky, protože měď vede elektrický proud a zároveň se dá dobře ohýbat. Takže to musí být s tím mědi nejlépe. A v těch místech, kde se ta cívka přibližuje s tou mědí, tak to musí být zbroušené, aby se přenášel právě ten elektrický proud. Já vám teď ukážu, jak to celé funguje. Stačí vlastně, když se teď už je to zapojené, už tam jde elektrický proud, ale musí se zapojit ta cívka, roztočit ta cívka a pak už se to vlastně jenom bude točit. Takže já vám to teď ukážu.
Takže teď vlastně můžete vidět, jak se to točí bez toho, aniž bychom tomu nějak vlastně pomáhali. Teď tam prochází ten elektrický proud a to vlastně pak roztáčí tu cívku. Takže tady to můžete vidět. A když tady odendám ten kabel, tak ta cívka se přestane točit. Takže teď si ukážeme ten druhý typ elektromotoru, na což potřebujete speciálně klasickou tuškovou baterii, poté neodymový magnet. Na to musíte mít ty neodymový magnety, protože ty vedou elektrický proud na rozdíl od těch klasických černých magnetů. Takže na tohle musíte mít ty neodymový a kdybyste je doma měli, tak pozor, jsou křehký strašně, lehce se rozbijou, tak pozor na ně potom. A poté musíte mít samozřejmě nějaký vodič, v našem případě kabel nějaký, drát, pardon. Já vám teď neukážu, jak se to točí vlastně, jak to přenáší ten proud. Ale mám to natočené ještě, když jsem to vyráběl, kdyby to právě pro tyhle případy přestalo fungovat, že jsem asi vybila baterka. Takže já vám tam přiložím pak to video. Takže to by to pro toto video bylo všechno. Já vám děkuji, že jste video sledli až sem do úplného konce. Pokud se vám video líbilo, můžete mi dát like, můžete mi napsat komentář, jestli se vám toto video líbilo, nebo co byste případně na něm ještě vylepšili. Můžete mi samozřejmě zanechat odběr, pokud se vám má video líbí. V kartě teď vám vyjedou další má videa a já se s vámi loučím a někdy u dalšího videa opět ahoj.